Elektrický vozík dělá z ležáků jezdce. Teda, když zrovna nemá zničený ložiska. Když jsme se před 13 lety potkali, tak jako to bylo strašidlo ve strašidelném domě. Vůbec jsem si nedokázal představit, jak s ním budu jako fungovat. Že to bylo prostě něco jako zmáčkneš a ono to jede, spas má pomoc. Vždycky, když se mě to někdo ptal, tak jsem říkal, že nás to prostě přibližuje téměř mezi ty choďáky. Můžeš jet v podstatě kamkoliv chceš na země kouli. Takže jedu s vysypanýma ložiskama na Pradě. Electric Eccentric je jízda, která má cíl. Nabídnout možnost cestovat ve volné přírodě i lidem, kteří k životu používají električák. V Zábřehu už mám domluvený obchod, kde to dneska koupíme a pak doufám, Honzo, že mi to vyměníš. Nevadí nám lesní broučci a rádi spíme pod hvězdama. S kamarády na kolech a koloběžkách cestujeme po českých krajích. Pro naši poslední výpravu jsme zvolili Jeseníky. Přelákala nás pěkná příroda, dostatek sjízdných cest a bezbariérové kempy. To jsou ostatně tři kritéria, podle kterých vybíráme místa pro své výpravy. Praděd. Nejvyšší hora Moravy. Bod, ve kterém průměrná roční teplota nepřevyšuje 1 stupeň. Nemohli jsme si dovolit se svými vozíky uhořet při startu, v kopcích spálit motory. Kromě toho jsme dali na doporučení horské služby i Národního parku Jeseníky. A k vrcholu se přiblížili autem. Vaškovina se celý dělá. A manuální pohon. Na vrchol se každý jezdec dopravil sám. Stačilo se teple obléknout a pevně držet páčku. Pro naše vozíky to byl ale vyčerpávající výstup. Od Karlovy Studánky baterie brali desetinásobně. Na ovčárně jsme nabíjeli několik hodin. Doufali jsme, že na vrchol se dostanou všichni vozíčkáři. S vybitím všech motorových sil se to podařilo. I díky pomoci našich kamarádů na pradědu stanulo všech 12 elektrických vozíků. Lucinko, ahoj! Tak co, jak se cítíš? Zmrzlá. Zmrzlá? Jsi na pradědu? Nejvyšší pod Moravy. Myslím, že jako jsme vlastně přejeli časový pásmo, protože tady je listopad a dole je srpec, že? Po kolikátý jsi tady? Poprvý. Bylo to fajně, to bylo poprvý v životě? Peťo, jak se cítíš? Dobrý. Po kolikátý jsi na pradědu? Poprvé. Poprvé na pradědu. Kolik ti je? 52. 52 let. Ale přátelé, my máme obrovský štěstí, že je mlha, protože Alenka nemá strach z výšky v tuhle chvíli, protože všude kolem je mlha. Všude kolem, kam se podíváte, je mlha. Dokonce i špička pradědu není vidět. Jseš na pradědu. Tady je docela zima, ale ty jsi s tomu dal ještě zmrzlinu. A je výborná. Někteří se ocitli na pradědu poprvé v životě. Možná, že ani sám praděd 12 elektrických vozíků pohromadě nikdy neviděl. Výprava začala úspěšně, na vrcholu, ale pro některé je vrcholem požitku teprve sjezd. Kdo maže, ten jede. Já nemám zaplou stabilizaci, ale... Ty vole! Je to, Peťo, autentický. Budeš rozklepaný! Je to autentický. My koloběžci říkáme, tak si škubni. Zážitek nemusí být pozitivní. Stačí, když je silný. Při svých výpravách spíme v kempech, ve stanech nebo jen tak pod čirákem. Tak, jak je u trampování běžný. S tím rozdílem, že někteří z nás nikdy netrampovali. Výstup z komfortní zóny, z té vyhřáté peřiny, nemusí být vždycky špatným zážitkem. No,
No, tak pohneme páčkou. Další člen našich výprav byla hospoda. Ze zásuvek jsme dobíjeli vozíky, ze sklenic vyprahlá hrdla. V lidové hospodě u Marka v Litovli jsme skoro nerozeznali štamgastu od obsluhy. Z menu nám toho moc nenabídli, ale jak je psáno, nejen chlebem živ je člověk. Já jsem se chtěl zeptat, rýži nemáte? Ne. Americký brambory nemáte? To nevím. No, v Americe jsem nebyl. No, vím, že krokety došly. Električák k životu používají ti, kteří jsou na tom pohybově nejhůř. Někdo se s pohybovým omezením narodil, jiný ho získal třeba úrazem. Electric Eccentric je tu pro všechny. Když už jsme ale u toho, co je vlastně lepší? S handicapem se narodit, nebo... To je podle mě o člověku, ale když se budeme bavit o rozdílech těch handicapů, tak dětská mozková obrna má jednu ohromnou výhodu. Máš to prostě od narození daný, tady to máš a jezdí. A je to v tom, že každý handicap, který máš jako od narození, tak většinou se s tím naučíš žít. Ke kvadroučtí přijdeš během života. Jako. Máš to po obraze, což takže, jako... Takže prostě si myslím, že kvadroučtí to v tomhle mají těžší. No. My se s tím jako... Jasně. Prostě ti nic jiného nezbyde, prostě to máš a zdar. Tak já neznám jedinýho kluka, který je po úrazi na vozíku a měl by vedle sebe babuská hrou. Jako. Oni všichni prostě chtějí mít vedle sebe tu zdravou slečnu. Já to chápu, je to nějaký úzus, jako. Nevidíš to. Jo? Ale já to si to chápu, protože byli zvyklí na to, že běhali za holkama, jo? A chápu to, ale já si zase nedokážu představit, jaký to je prostě do 18 běhat, pak si jumpneš do vody a A si netroufnu posoudit z toho prostého důvodu, že jsem nežil oba ty životy. Kdybych žil oba, tak je pak můžu zhodnotit, posoudit a říct, no tak tenhle se mi líbil víc. A je vyhlášení obecního úřadu. Je sem projíždí skupina vozíčka. Skupina pobudu. Železnice nebylo jediné místo, kde jsme se setkali se Závorou. Máme sebou silné koně, takže... Takže v Pelesoborov my jedeme vaší stezkou nějakou drobnou. Ano, jedeme naší stezkou, drobná překážka se lehce odstraní. Máme kulturistky dvě. No, tady je kulturista. Děvčátka, chopíme se každá jedné větve. Bacha na hlavy. Ale teď potřebuje natočit, tak projíždíme. Bacha, Kájo, za tebou. Z hlediska islámu je toto považováno za jeden z nejlepších skutků, když odstraníš překážku na cestě i jiným lidem. A z hlediska křesťanství? To mi řekla jedna. Z hlediska křesťanství to je asi průměrný dobrý skutek, já nevím. Ale každopádně je to dobrý skutek. Jedeme. Největší handicap je často ten, který není vidět. Někdo vyběhne kopec, ani se nezapotí, nikdy by se potil rád, ale má potíže s termoregulací. A tak se v 30-stupňovém horku cítí jako v pekle. Vedro hraničí s únosností. Tady je Lucka, která s námi jede poprvé, tak má velký problém. Počkej, ale naštěstí jdeme celou dobu podél tratě, takže Lucka může využít vlak. Ale je to velká hrdinka, která možná nevyužije a dojede až na Mohonice. Uvidíme. Každopádně je to pro některé to na hraně. A teď je chladíme. Teď je radujem. Jo, to co bylo ve středu už neplatí, že jo, dávno. Tak co, jak se cítíš? Zmrzlá. Jo. Jsi na pradědu. Zmrzlá.
Za 3 dny jsme ujeli plánovaných 100 kilometrů. Začali jsme na pradědu a rozloučili se v Olomouci. Děkujeme všem našim kamarádům na kolech a koloběžkách, kteří jezdí s námi a pomáhají. Za 5 let našich výprav jsme po českých krajích najezdili přes 650 kilometrů. Do našich výprav se zapojilo téměř 70 jezdců, 18 z nich na lenožkách pohonu elektrického. Bolí mě za krkem, všechno mě bolí, protože jsem pod stanem 15 let nespal, ale úžasná akce a myslím si, že jsme všichni moc rádi, že jsme tady mohli být. Zážitky, že jsem to udělal. Na začátku jsem se trochu bál, jestli to zánu. A včera se stala fantastická věc. Přijeli jsme, uložili mě do stanu a já jsem dneska ráno zjistil, že jsem spal ve stanu úplně cizích lidí. Ve stanu úplně cizích lidí, oni ve 4 ráno přišli, chtěli si lehnout do stanu a já jsem tam ležel a říkám, kud si to stává s tím blbě, a teď ráno jsme zjistili, že jsem já spal v jejich stanu. Jako opravdu se to stalo, přistávám bohu, jako. Jsem se dozvěděl asi před půl hodinou a totálně mi to ustřelilo dekel, jako. Elektrický vozík dává vozíčkářům svobodu, samostatnost. Něco jako Red Bull v té reklamě. Křídla. Tam, kde by se vozičkář nikdy nedostal, se dostane díky tomuhle stroje. Na svých pneumatikách máme další zářez. A hlavně zkušenost, která některým z nás pomohla zbavit se strachu a jiných zábran, cestovat na elektrickém vozíku i ve svých soukromých životech. A to je smysl Electric Eccentric. Yes, je to tam, dojela jsem. Wow, high five. Jo, já jsem hrozně šťastná, že jsem jela. Je prostě, jsem tuhle akci objevila. Zážitku je spousta a vzpomínek je neskutečně mnoho, ale asi to, že prostě jsem dostala důvěru k tomu elektrickému vozíku a že jsem se překonala tomu v sobě. Já taky děkuju moc za všechno.